Co nového v Evropě? Ahoj, já jsem Petra. Hallo, ich bin Christina. My jsme... Wir sind... Medinauti! Was? Noch nie davon gehört? Tak poslouchejte! Medinauti se pohybují mezi světy, mezi Českou republikou a Německem. Hravou formou a za pomoci médií přibližují dětem sousední zemi a jejich jazyk. To znamená, že děti z Německa se učí česky a naopak. Je nás celkem 33 medinautů. Všichni mluvíme česky a německy a máme zkušenosti s obou zemí. Během naší tříleté mise jsme dosud navštívili více než 150 školek a škol v česko-německém pohraničí. To znamená 3,5 tisíce dětí. Děti si nás můžou pozvat 8krát. Společně si hrajeme, kreslíme, vyrábíme, zpíváme. Tancujeme. Pojď jde doušku na taneček, já si s tebou dupnu. Povídáme si o sousední zemi a přitom se učíme jazyk našich sousedů. Velkou roli hrají i média. Takže děti sami natáčejí filmy, fotí, pracují s tablety a další technikou. Byla jednou jedna ostrhene. Husenka má hlad. Lisátko, ňam, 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 ňam. Kiwi, ňam, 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 ňam. Velkým zážitkem pro všechny byly i výlety do sousední země. Při setkáních s tamními dětmi vznikla mnohá přátelství, a to nejen mezi dětmi, ale i mezi pedagogy a rodiči. Danke, es war super! Díky, bylo to super! Tschüss! Ahoj!